TV. Dobré ráno, dneska je krásný den a my se jdeme teda projít, Zuzanka je ve škole a dneska u nás bez pána Maruška, tak vám asi možná i něco natočíme. Jimmyčku, Jimmyček má novej obleček, že mu byla furt zima, Jimmy. Tak táto, to je krásně, viď? Nádhera. Jimmyček, úplně super v tom oblečku. No, tady na poli, viď? Ale Jimmyček, jak má ten obleček, vždycky hrozně kašlal a teď jako v pohodě. A utíkal nám i domů, viď, že nechtěl být venku. Halo, dobrý, ono ho to i hřeje na ten krk. Koukněte se, dneska fakt nádherný den, takhle by mohlo být furt. Glorča, ta je tady. Asi tady něco čuchá. Glory! Musím nahlas, no, na ní. Pojď taky tady, pojď. No a na to, že jako Jimmyčkovi je 13, Glorince skoro 15, asi odhadem, to si myslím, že jako jsou furt jako dobrý, že jsou furt vitální, Glorča tady skáče jak mladá holka v tom sněhu. Teď on si nechce sedat na ten studený sníh, no tak jasný, teď mu bude zima, ne? Tak ho netráp. Tady je lumpík, veď? Tady je sousedovi z Tonča, která se kamarádila vždycky s našimi kešem. No, kdyby se chtěl je Mikeš prostě furt nic. Ahoj, Tonča. My jsme říkali, jestli už ho někdo nemá třeba doma Mikeše, nebo prostě nevíme. Nevrátil se nám. No, tak tady to je Tonča. Tak dobrý den, my vás zdravíme. Podívejte, Zuzanka tady je pod dekou. Tady vám ukážu, kolik posmrkala od ránu kapesníků. Takže my jsme měli víkend, že nakonec u nás Maruška nebyla, že Zuzance bolelo v krku. A dneska teda má rýmu a kašel. Takže Zuzi, hraje si tady, viď? Fashion famous. A táta jede pro testy do lékárny pro jistotu, aby jsme neměli omikron, no Zuzi. No, my jsme s tátou očkovaný, Zuzanka samozřejmě ne, takže uvidíme. Táta jede do lékárny, přiveze nám testy a zkusíme, no. Ale jako není to nějak hrozný, viď, Zuzi? Je ti nějak hrozně? Ne. My jsme dělali zábal na noc, viď? Tak my vám dáme vědět, no. Tak táta nám, aby jsme nemuseli dneska vařit, přiveze i nějakou dobrotu, viď? Já vám něco uvařím. Jo, hamburgera. No. No a koupí teda ty testy a uvidíme. My se s tátou radši taky otestujeme, protože nikdy nevíte, jako můžeme být bez příznaků. Nevíme, jestli jsme ten kurník nikdy měli nebo neměli. Myslíme, že ne, ale můžeme to myslet. Takže táta jde do lékárny, něco nám jde ještě pokoupit a uvidíme. Zuzanka zítra do školy teda asi radši ne. I kdyby to jakoby ten covid nebyl, tak radši ji necháme doma, protože kašle, no. Tak jo, tak táto, tak čau. Čau. Chceš něco říct? Pozdravuji moji oblíbenou tiktokerku i ex-glitter, ale ona se na to nikdy nekoukne na tady to video, protože je z Ameriky. Aha. No ale nevadí, ale tobě na TikToku docela přibývají sledující věc, Zuzi. Tak to klidně zopakuj, jaký máš TikTok. Tak, kalamárek.c3z a Zuzanka tak podle nálady tam vždycky něco prostě přidává, ale teď se bude trošku kurírovat. No, jako není, říkám, není to nějaký hrozný, ale prostě kašle, včera bolest v krku byla, rýma je taky dost, tak uděláme test a uvidíme. Tak táta je zpátky. My jsme si chtěli vzít z restaurace jedný takový zdravý hamburger, ale asi tam měli zavřeno, říkal táta, že tam nedovolil, tak já jsem zkusila tady tu poke bowl z KFC. Je to se sýrem halumi a taková zdravější. A Zuzanka má hrozně ráda kurýto, takže si dá kurýto. Tak a my jdem zkusit teda ten test. A je to výtěrem z úst, takže asi tou tyčinkou, ne? Do pusy. Jo. Já jsem tady ten z té pusy ještě nedělala nikdy. Já nevím. Jak vidíte, negativní je to, takže asi zřejmě jenom nějaký nachlazení, takže dobrý. Co se udělalo trošku líp a já vám chci ukázat, co vyrábíte tak hezký, Zuzi. Nabaluje vždycky tady to na papír, pak to, jak to děláš, Zuzanko, lepíš si pásku? Já si odkreslím kačenku a vybarvím to a potom to ještě obtáhnu tady tou černou fixou. No, a potom takhle si Zuzanka i nakreslí obleček, vystříhne a má ještě větší tu kačenku. Ukážeš i tu větší, Zuzi? Se dělali s Maruškou. Mm-hmm. To jsi si vymyslela sama, nebo jsi to někde viděla? Na TikToku. A to se mi hrozně líbí, jako Zuzanka to tak precizně vždycky dělá. Tak jako to dá docela i dost práce, bych řekla, ne? Mm-hmm. No, tak já vám pak ještě ukážu, nebo Zuzanka vám ukáže tu větší kačenku. A samozřejmě tady tu až jí dodělá, no.
To je tak hezký. No vlastně si vyrábíš svoji vlastní hračku, Zuzi. No. Tak, takhle má hotovo. Zanka říkala, že to není jako pyžámko na tu kačenku, ale takový spíš overall, vidí, Zuzi. Tak takhle to přelepí pásku. A nebo je kombinéza. Nebo kombinéza taková. Má Zuzanka lepící pásku. Tak, kdybyste měli dlouhou chvíli, tak si můžete vyrobit taky. Takovou kačenku stačí papír, fixy, co Zuzi? Lepicí páska. Lepicí páska a nůžky, viď? Mm. Tak to vystříhni a ukážeme, jak to pak vypadá, viď? To Zuzánko se musí opatrně, viď? Ten prostředek, abyste si to neprostříhli. Tada! Krásný, šikulka. A teďko, aby to nevydrželo, jo. Tak se musíš usunout ještě trošku pásky. Mm-hmm. Musíš se usunout takový malý kousek. Aha. A nalepit to třeba sem na hlavu. Jasný. Dáš to sem. A ty nožky. Aby to tý kačence drželo. Ty to tam musíš nalepit. Super. A potom to můžeš zase jednoduše odlepit. Jasný. Tak se koukněte, ta velká je taky krásná. Ta už má nějaký pyžámko, nebo co to má Zuzi na sobě? Mikinu. Takže to je jak maminka a dcera, viď? Jo. I bodky má? Nebo ty už měla? Taky má přilepený bodky. Tak podívejte, takhle si můžete vyrábět. A můžete jít dělat třeba i jiný oblečky, krém, i vy. Nějaký krém. Můžete. Krém? No, třeba krém. Tak se podívejte, to je ten krém, Zuzi. Jo. Ty jo, to je hezký. A to si dělala teď dlouho, tak to dalo hodně práce. To je jak pro pečupáky. Takhle se namaže. Tady je to napisané kačenko. No super, úplně. Krása. Máme tady večer a tady se zase slizuje, co jinýho dělat, veď Zuzanko. Mhm. Jak to dá, Zuzi? Dobře. Zuzanka furt přidává pěnu. A potom ještě vodu. A vodu. A furt vylopšuje ten svůj sliz, až má z toho úplně mega sliz. A byl to nejdřív takhle maličkej. Takhle z takhle malýho se udělá takhle velký. Jo, já jsem tam furt dávala pěnu, protože ta pěna to zvětšuje. Mhm. Hustý. A jak ti je, Zuzi? Už líp. Jde to. Už jsme dostali úkoly. Už jsme dostali úkoly od paní učitelky. A uvidíme, když tak to dva dny tak nějak třeba to necháme a pak by si šla zase do školy, ne? By to bylo dobrý. Covidáka nemáš. Už je to lepší ten slz. No. A ty tam přidáváš vodu, jo? Jo. A tou vodou jako je takový nadechanější, jo? No právě, že jako, že je lepší. Hmm. Fakt? Ty brďo. Ups. Máme tady další ráno, Zuzanko, jak ti je? Ušlí. Je to lepší. A podívejte se, Lenka se zase hned dala do vyrábění, jen co odevřela oči, tak šla zase hned vyrábět. Ale Zuzi, dneska muset, paní učitelka nám poslala úkoly, pak musí dělat nějaký úkoly, jo? No. Takže už je líp, Zuzance, tak myslím, že ještě zítra bude doma a ve středu už by to mohlo být do školy. Hm? Tak musím vám natočit, Zuzanka si oblíbila tu pohádku Encanto, my jsme na ní koukali dokonce v angličtině. Zuzi teda, ale ty jsi šikulka, podívejte se, jak maluje tady to, jak se jmenuje Zuzanka? Dolores. Takže jestli Zuzanka, protože to jí dá hodně práce, tak jestli to Zuzanka dneska dodělá, tak vám to ukážu, ale Zuzi teda jako klobouk dolů, já bych to takhle... Já to natáčím na můj TikTok kalamárek, kalamárek.cz3z. Tak se když tak podívejte a musím říct, že Zuzance je líp, vejď Zuzi, jako kašle, smrká do školy, asi ještě jako to zítra není, ale uvidíme, pak už by když tak do té školy šla, jako smrká hodně, no.
Takový to, když jsi nemocná a maminka ti udělá večeři až do postele. Zanka kouká na pohádku, vše jí líp. Vykoupala se, na večeří se pespinka, zítra ještě bude doma a pak už jsi zase do školy, no. Děláme úkoly a už je to lepší. Odřenej nosáč, viď, ale už je to lepší. Jak chutná jíst, tak je to dobrý, viď. Tak pozdrav naše diváky, Zuzi. Ahoj. Tak dneska už je Zuzanka ve škole. Už jí bylo líp, trošičku má ještě úplně minimálně tu rýmu a kašel, takže to bylo fakt takový rychlý. A dneska bych vám ještě chtěla ukázat, přišly dva balíčky. Máme tady, protože Zuzanka začne chodit teď od února na plavání se školou. Takový mají mít celkový plavky, tak těm plavkám tady má pantofle. A protože mají mít i koupací čepici, a Zuzanka nejdřív říká, že šmarja, mami, v koupací čepici to bude ostuda. Ale tak mají i takovýhle hezký, jo, jakoby Nike koupací čepici jsme sehnali. Těší se na plavání, Zuzanka ráda plave. Glorínko, a co máme tady? Glory, co tam máme? Máme tady prosím vás balíček i od Desi Stylu. Já vám také dám nakouknout trošičku. Takže se můžete těšit na další video od Desi Stylu a Sofienky. A my se s váma loučíme, Glorínko. Co máme? Tak se mějte hezky, buďte zdraví a my jdeme zase s tátou s pejskama se projít a potom vyzvedneme Zuzanku ze školy. Takže se mějte hezky a zase u příštího videa nebo vlogu. Ahoj!